Studio Itálie vás vítá na svobodném rádiu pořadu Zpravodajské okénko z Itálie a zahraničí. Dobrý večer, vážení posluchači. Dnes mám tady pro vás velice zajímavé téma, přímo horké téma, a jedná se o diskriminaci. Takže my se podíváme, co se týče diskriminace jako takové, spojené teda na tu dnešní situaci, covidovou situaci, jak ji všichni nazývají, tak jak se na to dívají v Itálii, a pak se podíváme, co se řeší na Slovensku, a připomeneme si, co se řeší i v České republice. Takže vám přeji pěkný poslech. Jak jsem již předeslala, v minulých dnech se v Itálii dostala na povrch zpráva, která vyvolala rozsáhlou diskuzi nejenom na sociálních sítích. Jedná se o nařízení Evropského parlamentu a Rady EU 2021/953 ze dne 14. června 2021. O rámci pro vydávání, ověřování a uznávání interoperabilních certifikátů o očkování, o testu a o zotavení v souvislosti s onemocněním COVID-19. Digitální certifikát EU COVID za účelem usnadnění volného pohybu během pandemie COVID-19. Claudio Borghi, poslanec ligy, na to upozornil na tweetu se slovy: přímo jsem zkontroloval zdroje a potvrzuji, že v italském překladu a pouze v italském překladu evropského nařízení o zeleném pasu nebyla přeložena část bodu 36, která zakazuje diskriminaci těch, kteří si vyberou se neočkovat. Takže v Itálii se můžete setkat v některém tisku s titulky typu: zelený pas EU, v italském překladu zmizela svoboda neočkovat se. Bylo by to k smíchu, kdyby to nebylo k pláči. V období neúnavného boje proti diskriminaci dává Green Pass EU průchod diskriminaci, napsal Antonio Amorosi v sobotu 3. července na webu Affari Italiani. Je nutné se vyhnout diskriminaci lidí, kteří nejsou očkováni, tedy těch, kteří se rozhodnou se nedat očkovat, uvádí nedávno schválené evropské nařízení, které od 1. července reguluje cestování po Evropě. V italském překladu se ale stejná pasáž nařízení stává takzvaně tvořivou. Je nutné zabránit diskriminaci osob, které nejsou očkovány, protože dosud neměly příležitost být očkovány. Volba nechat se očkovat v italštině zmizela. Takzvaný Green Pass je evropská certifikace, která vám umožní cestovat do všech zemí Evropské unie a šengenského prostoru, aniž byste byli vystaveni karanténě. Italská verze textu, která 1. července 2021 vstoupila v platnost v Evropě jako evropské osvědčení o covidu, má však tuto jedinečnou chybu. Úplnou diskriminaci zaručenou italským občanům prostřednictvím sjednocených kanálů a lhostejnosti politické třídy. Tento akt by měl lidi rozuřit,
ale mohl by lidi také rozesmát vzhledem k historické době neúnavné rétoriky v boji proti všem druhům diskriminace. V Itálii je dokonce stanoveno zákonem na nějakém vědeckém základě, který nikde jinde neexistuje, kategorie, která si dle někoho zaslouží a priori diskriminaci, a to je kategorie pracovníků ve zdravotnictví, která je povinná se naočkovat. Ti z nich, kdo odmítají sérum, kromě nebezpečí ztráty zaměstnání, sklízí veřejný výsměch z médií, od vědců nebo samozvaných pseudoexpertů. Toto se bohužel děje. Povinnost očkování pro zdravotníky i pro kohokoliv jiného je přímo v rozporu s usnesením Rady Evropy 2361/2021. Na tomto základě mnoho italských právníků podniklo kroky, aby zpochybnilo opatření proti zdravotníkům s možností vyhrát na celé čáře. Nařízení EU o zeleném pasu platí od 1. července, výslovně prohlašuje, že ti, kteří se rozhodnou neočkovat, nemohou být diskriminováni. Předpisy EU jsou právní akty definované v článku 288 smlouvy o fungování Evropské unie, SFEU. Jsou závazné ve všech svých prvcích a přímo aplikovatelné ve všech zemích Evropské unie, to znamená, že jsou současně automaticky a jednotně závazné ve všech vnitrostátních právních předpisech. Účelem nařízení certifikátu EU je usnadnění volného pohybu. Vše v souladu s ustanoveními předchozího usnesení Rady Evropy číslo 2361/2021 body 7.3.2 a 7.5.2 vysvětlují, že vakcína proti covidu nemůže být povinná a že ti, kteří se rozhodnou se nenechat očkovat, nesmí být diskriminováni. Je tam řečeno, že je nutné zajistit, aby občané byli informováni o tom, že očkování není povinné a že na nikoho není politicky, sociálně a ani jinak vyvíjen nátlak, aby se očkoval, pokud si to sám nepřeje. Ale také v bodě 7.3.2, kde je napsáno, že musíme zajistit, aby nikdo nebyl diskriminován za to, že nebyl očkován kvůli možným zdravotním rizikům, nebo za to, že nechce být očkován. Toto je evropské nařízení nebo zelený průkaz a italský překlad, kde je právě upuštěno od svobody neočkování. V článku 36 je text v angličtině, který se v ostatních 23 jazycích opakuje. Zde je například česká verze. Je nezbytné zabránit přímé i nepřímé diskriminaci osob, které nejsou očkovány, například z lékařských důvodů, protože nejsou součástí cílové skupiny, které se očkovací látka proti onemocnění COVID-19 v současné době podává, nebo pro niž je povolena, jako jsou děti, nebo protože dosud neměli příležitost se očkovat, nebo se rozhodli nenechat se očkovat. Výkon práva na volný pohyb nebo využívání přeshraničních služeb přepravy cestujících, jako je letecká, vlaková, autokarová nebo trajektová doprava či jakékoliv jiné druhy dopravy, by proto neměly být podmíněny držením certifikátu o očkování nebo držením certifikátu o očkování očkovací látkou proti onemocnění COVID-19. Toto nařízení navíc nelze vykládat tak,
že zakládá právo či povinnost nechat se očkovat. Tak to je přímo článek 36 tohoto nařízení. Ve slovenské verzi je to naprosto stejné a v ostatních řečech mimo v italštině je to naprosto stejné. Právě v italštině tam chybí kus, kde je napsáno nebo se rozhodli nenechat očkovat. Jen tak pro příklad, ve slovenské verzi, tak tam to samozřejmě je zanesené také a je tam tedy napsáno alebo se rozhodli nenechat se zaočkovat. V italské verzi toto úplně chybí, takže to je celkem opravdu skandální. Co se týče výše zmíněného Borgiho tweetu, samozřejmě nechyběla obvyklá hromádka odpůrců, kteří nedají na EU dopustit a neakceptují fakt, že by z toho jejich svatostánku mohla vzejít nějaká chyba. Claudio Borgi je velmi determinovaný vůči odpůrcům a neakceptuje despotické tóny. Jednomu takovému hrdinovi na Twitteru ohledně tohoto tématu odpověděl: stal se inkvizitorem proti nám, kteří jsme tu věc zdůraznili. Je jasné, že uděláme všechny nezbytné kroky, aby byl ten text opraven. Otázky vyvstávají spontánně. Kdo přeložil text do italštiny a proč transformoval význam textu do jeho přesného opaku? Všude nám říkají, že každý člověk musí za své činy odpovídat, a tak si myslím, že řádný vyšetřovatel by neměl mít potíže s identifikací osoby, protože někdo tento překlad ve své funkci napsal, obdržel objednávku a někdo za správnost překladu musí ručit. Takže co je zatím? Také Francesca Donato, europoslankyně Ligy, na tweetu připojila informaci, že před týdny italští europoslanci Ligy informovali o nesrovnalosti překladatelské služby Evropského parlamentu a proto bude text, který má být zveřejněn ve Věstníku, opraven. To byla zpráva pro ujasnění, že proto samozřejmě Liga něco dělá, a já se ptám, jenže kdy se ten byrokratický mechanismus EU k této opravě rozhoupe? Minulý týden jsem to tak jako poslanec Borgi kontrolovala i já a opravdu to chybí pouze a jedině v italském textu. Zkontrolovala jsem to znovu dnes, 7.7.2021, a text je stále stejný, tedy nebyl opraven. Druhého 7.2021 jsem si všimla na Facebooku ohledně tohoto tématu, že udělalo tiskovou konferenci slovenské vládní hnutí Sme rodina, na které lídr Boris Kolár prohlásil: ohledně našeho postoje k očkování vzniklo několik nejasností, které jsme museli vysvětlit. Naše hnutí podporuje očkování a stejně podporuje i všechny rozumné metody, které zabrání šíření koronaviru. To, co však nepodporuje, je vyvíjení nátlaku na lidi s jiným názorem, přenášení finančních nákladů protipandemických opatření na jejich ramena a rozdělování společnosti ve veřejném životě. Je pro nás nemyslitelné, aby si po zrušení možnosti bezplatného testování v odběrných místech zřízených státem museli i zdraví lidé platit drahé testy a byli tak finančně ruinováni v časech, které jsou již bez tak náročné. Náš postoj jsme komunikovali i ministru financí, který jasně přislíbil, že tuto situaci vyřeší. Pravidelné placení si testů pro neočkované lidi se tak díky nám nemusí stát realitou, kterou by lidé nejenže nechtěli, ale ještě by si ji i museli draze zaplatit. Bojujeme za vás.
Tak to byl Boris Kolár, hnutí Jsme rodina, a nyní vám pouštíme záznam této tiskové konference. Veľmi ma mrzí, že vzniklo veľmi veľa dezinformácií pri snahe prijať zákon, ktorý mal byť dnes predložený v skrátenom legislatívnom konaní v parlamente. A hnutie Sme rodina ho zablokovala. Niektorí si myslia, že sme podľahli antivaxerom, niektorí si myslia, že to robíme len kvôli politickému výtlaku. A pravda je taká, že to robíme kvôli ľuďom. Zablokovali sme tento zákon kvôli ľuďom, aby sme nepolarizovali spoločnosť. Aby sme už toľko skúšaný národ nenaštvali ešte viac, aby nešli do ulic tí ľudia. O čo sa jedná? Teraz sa rušia momky. A teraz si predstavte, že ľudia si prečítajú v novinách, áno, vláda prijala zákon, ktorý hovorí, že nebudete môcť ísť do fitka, na štadión, kdekoľvek, proste bez toho, aby ste nemali PCR test, antigen test za 70 euro PCR, za 30 antigen, alebo môžete byť očkovaní a teda je to v poriadku. Okamžite ľudia to vnímajú tak, že tu nám máme dva typy spoločnosti, alebo dve kategórie ľudí. Tí, ktorí môžu všetko, tí zaočkovaní a tí ostatní, nech si to tvrdo zaplatia. Z čoho to tí ľudia zaplatia? Z tohto dôvodu hnutie Sme rodina včera zablokovalo tento zákon a posunuli sme to o mesiac, aby sme dovtedy upravili túto vec, aby sa takéto niečo nedialo. Hnutie Sme rodina je absolútne proti tomu, aby očkovanie bolo povinné, to je prvá vec, a aby sa vytvárali dve kategórie obyvateľstva. Zaočkovaní a nezaočkovaní. My nemôžeme diskriminovať tí, ktorí sa slobodnou vôľou rozhodnú neočkovať. Asi každému je jasné, že jedine ako s touto chorobou a s touto pandémiou môžeme aspoň remizovať, lebo vyhrať sa asi nedá nad tým. Tak je tak, že budeme mať čo najviac obyvateľstva očkovaného. Ja som sa dal očkovať dvakrát Pfizerom. Ja som poslal moju rodinu, mamu, deti staršie, všetci sa boli očkovať. Proste ja som nepodľahol antivaxerským tlakom, ale rovnako mám dceru, ktorá povedala, že ja sa nikdy dať, jedna z mojich dcer, že sa nedá očkovať. Ja to rešpektujem, ale nemôžem ju teraz nútiť a dať ju do druhej kategórie a teraz chod si to zaplatiť. Chod na brigádu a zarob si 70 eur, aby si mohla ísť do reštaurácie. To proste nie je mysliteľné. Štát tunak musí týchto ľudí poriešiť. To nesmie byť platená služba. Toto my odmietame a budeme vždy proti takýmto veciam bojovať a vetovať. Toto je môj COVID pas. Som zaočkovaný dvomi dávkami Moderny a odporúčam všetkým, aby sa zaočkovať dali. Ale odmietame, aby sme ľudí sankcionovali a finančne ich zruinovali, pokiaľ sa nedôjdu zaočkovať. Pretože ten návrh bol v prvom rade o tom, že môžete ísť do prevádzok, pokiaľ ste zaočkovaní, alebo máte potvrdenie o prekonaní covidu, alebo máte test. My dnes počúvame, že antigenové testy, že to už nie je ono, pretože tie nie sú veľmi presné. OK, súhlasím. To znamená, že budú musieť mať PCR testy. Tak za prvé, stoja 70 eur v priemere. Za druhé, nemáme momky. Kapacita na PCR testy na Slovensku v laboratóriách je 30 tisíc. Povie mi niekto, ako chcete otestovať, ja neviem, každý týždeň milión ľudí PCR testami? Keď kapacita denná kapacita na Slovensku v laboratóriu je 30 tisíc. Viac testov nevieme urobiť, vyhodnotiť. A tretia vec. Napríklad strana SAS hovorí, že ak chce ísť niekto do reštaurácie a nie je očkovaný, tak nech má PCR test. To znamená, že štvorčlenná rodina, ak bude chcieť ísť na obed, tak najprv má zaplatiť 4x70, 280 eur, aby sa najedla za 50 eur. To naozaj? My toto odmietame a odmietame takúto zbraň pri hlave ľudí s otázkou, že vyber si. V žiadnom prípade. To znamená, my podporujeme očkovanie, podporujeme aj motiváciu, ale razantne odmietame fakt, aby sme ľudí finančne zruinovali, pokiaľ sa nedajú zaočkovať. Toto odmietame, toto budeme blokovať a sme ochotní ísť naozaj až do krajnosti, pretože v prvom rade my pozeráme na peňaženky ľudí, nie na peňaženky laboratórií, ktoré by si mohli dobre slušne zarobiť, a odmietame takúto pre mňa zvrátenú ideológiu strany SAS. Tak to bylo hnutí Sme rodina ze Slovenska, která je členem v evropské frakci ID
A jaké stanovisko má další člen Evropské skupiny ID v České republice, tedy hnutí SPD? Tomio Okamura dnes ráno na svém Facebooku publikoval prohlášení. Na schůzi sněmovny, která začíná od 7.7., se opět vláda snaží prosadit zákon o zavedení plošného COVID pasu, který omezuje práva a svobody občanů. Poslanci SPD opět udělají vše proto, aby tento zákon neprošel. Jen připomínám, že britští ministři ustoupili od plánu prokazovat se povinně potvrzením o prodělaném očkování proti COVID-19 při návštěvě koncertů, sportovních klání a dalších masových akcí po 19. červenci, kdyby měla skončit omezení zavedená kvůli pandemii koronaviru. Takže i vládní představitelé Spojeného království v tomto směru podporují podobnou linii jako naše strana, říká nebo píše Tomio Okamura na svém Facebooku. Pokračuji v citaci. I světová velmoc dokáže jít proti proudu, proti COVID pasu a restrikcím a navracet život v covidové době do normálu. My chceme návrat do normálu. Odmítáme COVID pas i diskriminaci lidí, kteří se nechtějí nechat očkovat a testovat. Vláda ANO a ČSSD chce opakovaně zařadit na pořad stávající schůze sněmovny novelu zákona o ochraně veřejného zdraví. V tomto návrhu se v případě schválení zásadně omezují svobody a práva občanů a skrytě se v České republice zavádí takzvaný COVID pas. Vládní koalice se jej bude opět snažit zařadit na program sněmovny tento týden. Poslanecký klub SPD udělá opět všechno proto, aby tento zákon neprošel. Dlouhodobě odmítáme povinné testování a očkování a uděláme maximum proto, aby se zase všechno v naší zemi vrátilo do stavu, jaký tady byl před touto pandemií. Současně odmítáme podmínění vycestování do 7 zemí, včetně Slovenska, očkováním. Plošné zákazy nejsou řešení. Takže tady jsme si řekli názory nebo postoje a problémy, které se týkají tohoto tématu, co se týče diskriminace. Mluvili jsme o Itálii, poslechli jsme si ze Slovenska a nyní jste slyšeli i stanovisko SPD. A nyní si poslechněte autorské čtení článku politologa Tomáše Doležala. Jeho článek vyšel na Parlamentních listech s názvem Ladislav Rašín. Národ je veliký jen silou své odvahy. Poměrně nedávno, 22. června, uplynulo 121 let od narození Ladislava Rašína, českého politika a právníka, významného představitele československé národní demokracie. Ale to už vám Tomáš řekne sám. Takže přeji pěkný poslech. Poměrně nedávno, 22. června, uplynulo 121 let od narození Ladislava Rašína, českého politika a právníka, významného představitele československé národní demokracie. Jde o osobnost výrazně méně známou než je jeho otec, jeden ze slavných mužů 28. října a dodnes mimořádně uznávaný prvorepublikový ministr financí Alois Rašín. A je to škoda, protože i Ladislav Rašín byl mimořádnou postavou našich moderních dějin. Ladislav Rašín přišel tedy na svět 22. června roku 1900 v Praze jako prvorozený syn Aloise Rašína. Po první světové válce začal studovat práva na pražské právnické fakultě Univerzity Karlovy a současně působil jako osobní tajemník svého otce.
Studia práv dokončil v roce 1923. Krátce poté, v roce 1924, napsal a vydal knihu Vznik a uznání československého státu, která mimo jiné, hlavně na základě studia originálních dokumentů z pařížské mírové konference, dokazovala význam 28. října 1918 a s ním spojené domácí protirakouské odbojové akce pro vznik samostatného Československa. Následně připravil k vydání paměti svého otce, které vyšly až po jeho násilné smrti rukou atentátníka v roce 1923, v roce 1929. Po otcově smrti mladý Ladislav přísahal, že půjde v jeho šlépích, což beze zbytku naplnil. Ve své právnické kariéře se úspěšně věnoval advokaci. Obhajoval mimo jiné například Jiřího Stříbrného, někdejšího souputníka Rašína Staršího a dalšího z mužů 28. října, národního socialistu, několikanásobného ministra, ale také rebela a kritika tzv. Skupiny Hradu, především kritika Edvarda Beneše, kterého dokázal před soudem očistit z politicky účelového obvinění z korupce. Ladislav Rašín se v Československé národní demokracii nejprve angažoval ve skupině okolo reví Národní myšlenka, kam patřil například i slavný básník Viktor Dyk, jehož byl spoluzakladatelem. Aktivně působil i ve stranické a mládežnické organizaci v mladé generaci Československé národní demokracie. V parlamentních volbách v roce 1935 na počátku soumraku první republiky byl Ladislav Rašín zvolen poslancem za Národní sjednocení, což byla nová národně konzervativní politická strana, vznikla na základě sloučení Kramářovy a také Rašínovy Národní demokracie, Národní fronty profesora Františka Mareše a Národní ligy Jiřího Stříbrného po jeho vyloučení ze strany národních socialistů. Pro obecní volby, pohnuté v roce 1938, Rašín navrhoval v sídlech s vysokým zastoupením německého obyvatelstva sestavovat jednotné kandidátky všech českých stran, které by tak byly účinnou protiváhou nacisticky a protičesky zaměřené prohitlerovské sudetoněmecké strany. Tento návrh se ovšem realizovat nepodařilo. Bohužel, stejně tak jako Rašínův návrh na nepřipuštění sudetoněmecké strany k těmto volbám z důvodu jejího evidentního průkazně protistátního a protidemokratického zaměření. Československá národní demokracie a později také národní sjednocení byly vždy i velkou zásluhou Rašína mladšího subjekty důsledně pronárodní, subjekty hájící tvrdě suverenitu a samostatnost československého státu, zejména proti čím dál zjevnějšímu německému nebezpečí. Jasně, jednoznačně a bez jakékoliv relativizace a appeasementu v probě například ochoty k jednání s Hrdlajnovci, například formou jejich inkorporace do československé vlády, čemuž byli ochotní mimo jiné i agrárníci. V období tzv. Mnichovské krize byl Rašín junior jedním z hlavních odpůrců československé kapitulace a rovněž jedním z vedoucích představitelů Výboru na obranu republiky. Je nutné doplnit, že důležitou součástí tohoto uskupení byli také tehdejší českoslovenští komunisté v čele s Klementem Gottwaldem, Václavem Kopeckým a Janem Švermou. Tento výbor pořádal dne 22. září 1938 nejznámější a nejpočetnější mnohasetisícovou protikapitulační manifestaci odhodlání bránit celistvost republiky i se zbraněmi v rukou před tehdejším sídlem československého parlamentu, které se nacházelo v budově Rudolfína. Na jejím balkóně tehdy bok po boku hovořili právě Ladislav Rašín, Klement Gottwald, ale také třeba i legendární legionářský generál Radovan Gajda. Ladislav Rašín tehdy prohlásil: já, Rašín, vám říkám, že není rozdílu mezi mnou a komunisty v tu chvíli, kdy jde o to republiku hájit a uhájit. Po podpisu Mnichovské dohody se Rašín účastnil i jednání významných osobností z okruhu vedení armády a některých politických představitelů, kteří se s kapitulací odmítali smířit a diskutovali možnost i vojenského odporu, včetně možnosti provedení vojenského převratu. Prezidentu Edvardu Benešovi tehdy 30. září roku 1938 na Pražském hradě řekl: promiňte, pane prezidente, že s vámi nesouhlasím. Na tomto hradě vládli čeští králové samostatnému českému státu a určovali často dějiny Evropy.
Zde, na tomto hradě, se ale nikdy neustupovalo. Měli jsme se bránit. Vstoupili jsme sami. Příští generace nás odsoudí, že jsme bez boje odevzdali své kraje. V čem má národ vidět sílu a v co má věřit, když jsme mu vzali armádu, která bez výstřelu opouští pozice? Té cizí zbabělosti připojujeme zbabělost vlastní. Je pravda, že jiní zradili nás, ale my zrazujeme sami sebe. V době tzv. Druhé republiky patřil Ladislav Rašín mezi hlavní odpůrce změn českého politického systému směrem k jeho autoritářskému pojetí a k omezení politické plurality. Na protest proti redukci stranického systému do dvou subjektů, pravicové strany Národní jednoty a levicové Národní strany práce, zůstal Ladislav Rašín v poslanecké sněmovně jako nezávislý, nezařazený a bezpartijní poslanec. Hlasoval zde proti ústavním zákonům autonomie Slovenska a Podkarpatské Rusy i proti tzv. Zmocňovacímu zákonu, který eliminoval parlament z ústavního systému Československa a který veškerou výkonnou i zákonodárnou moc převáděl na exekutivu. V jednom ze svých posledních parlamentních projevů 14. prosince roku 1938 mimo jiné uvedl: v duši národa musí plápolati plamínek národní víry. Národ je veliký jen celou své odvahy, vřelostí své víry a velikostí odhodlání snášet utrpení a přinášet i oběti budoucnosti. 300 let čekal český národ na obnovení své samostatnosti. Celá desetiletí čekali Poláci na své vzkříšení. 20 let čekali Maďaři na svoji revizi. I my musíme znovu čekati, musíme znovu živiti plamínek víry, aby nám neuhasl, abychom nepropadli rezignaci, aby z národa božích bojovníků se nestal národ padlých otroků. Světové dějiny viděly už často vznikat a zanikat mocné i světové říše. Charakter národa nakonec rozhodne o tom, zda, ne-li my, tedy alespoň naše děti, dožijí se nové, lepší svobody a neodvislosti. Po zahájení německé okupace a vyhlášení protektorátu Čechy a Morava se Ladislav Rašín ihned zapojil do odbojové činnosti v rámci organizace Politické ústředí. 13. prosince roku 1939 byl ve svém bytě v Žitné ulici číslo 562/10 zatčen gestapem a posléze internován v pankrácké věznici. V létě roku 1940 byl pak převezen do vězení v Berlíně, kde byl následně po delší době, až v prosinci roku 1941, postaven před soud. Zde přednesl výraznou a odvážnou obhajobu, při které explicitně deklaroval věrnost svému národu a obvinil Německo z porušování protektorátní autonomie. Berlínský soud jej následně odsoudil k trestu smrti, kterýžto rozsudek byl po čase změněn na 15 let těžkého žaláře. Rašín poté prošel řadou dalších německých věznic, aby během pobytu v nich a v jejich nelidských podmínkách těžce onemocněl. Zemřel 15. února roku 1945, krátce před příchodem americké armády do Frankfurtu, ve vězeňské nemocnici právě ve Frankfurtu nad Mohanem. Je ohromnou dějinou nespravedlností, všem s německým podpisem a s jasným a jednoznačným německým zaviněním, že se nedožil osvobození vlasti, kterou nadevše miloval. Předčasně tak zemřel jeden z nejobdivuhodnějších politiků celých československých a českých dějin. Mimořádný politický talent a člověk pevného charakteru. V roku 1995 pak udržel Ladislav Rašín nejvyšší civilní vyznamenání českého státu. Řád Tomáše Garrigua Masaryka první třídy. Historik Jan Jandl k osudu a osobnosti Ladislava Rašína mimo jiné uvádí: v moderních dějinách našeho státu není mnoho postav politiků či státníků, kteří si za každé situace stáli za svými názory a kteří nepodléhali konjunkturalistickým či většinově převládajícím postojům ve společnosti, kteří nikdy nekapitulovali před silnějším protivníkem, kteří byli důslednými českými vlastenci a kteří v boji za prosazení svých ideálů neváhali nasadit ani to nejcennější, vlastní život. Ladislav Rašín takovým politikem, takovým státníkem byl.
I ve světle těchto skutečností se tak jeví poválečný zákaz obnovy činnosti Československé národní demokracie, této historické strany, která se mimořádně zasloužila o náš samostatný stát, která vždy za jeho existenci a svobodu bojovala a která jej nikdy nezradila, z vůle a z rozhodnutí prezidenta Edvarda Beneše jako mimořádná hanebnost. Nebýtý, možná by se i naše, a nejen těsně poválečné, dějiny ubíraly poněkud jiným směrem. Tak a teď si povíme, tak jako vždycky, zase něco, co se týče nelegální migrace. Informace ze dneška, 7. července 2021. Dorazilo 552 migrantů během noci a zasvítání na Lampedusu se 4 různými čluny. Zachráněn byl také rybářský člun, který vezl na palubě 420 migrantů různých národností. Hlídkovým člunům přístavního úřadu a Guardia di Finanza, tedy finanční policii, se podařilo připojit 2 malé čluny se 7 a 13 Tunisany a další člun se 71 osobami, které byly přeloženy na 2 různé hlídkové čluny. Všichni dorazili do přístaviště Favarolo, odkud byli odvezeni po první prohlídce do hotspotu Imbriacola. Za poslední 2 dny byly registrovány pouze 2 přistání, a to kvůli větru Mistral, který způsobil rozbouření Sicilského kanálu. 15 lidí včera a 24 v pondělí. Asi 800 migrantů je nyní v hotspotu Lampedusa. Do včerejšího večera byl počet přítomných menší, než je maximální kapacita objektu, která je 250 míst. S včerejším přívalem přistání je hotspot opět přeplněný. Prefektura Agrigento pracuje na plánování přesunů migrantů, kteří již byli podrobeni rychlému testu na COVID a identifikačním formalitám. No a nemůže nám samozřejmě chybět také neziskovka. Neziskovka SOS Mediterranee zase hraje na city. Do pátku dokončíme jídlo. Skončí nám zásoby jídla. Dnes v 11.26, to napsali neziskovkáři, jsme zaslali 4. žádost italským orgánům a kopii téže žádosti maltským orgánům a upozornili jsme je na naléhavost situace na palubě. Zatím jsme nedostali žádné instrukce, napsali neziskovkáři. Situace na Ocean Viking, humanitární lodi nevládní organizace SOS Mediterranee, která v posledních dnech se 6 různými operacemi během přibližně 72 hodin vzala na palubu 572 migrantů, tak jak hodiny ubíhají, je stále obtížnější. Jídlo začíná docházet. Píšou, v pátek nám dojdou balené dávky. No, takže zase máme co dělat s neziskovkou, která opět byla na lovu a nabírala teda nelegální migranty. V tuto chvíli se dívám na server Marine Traffic a na pozici této neziskovkové lodi a vidím, že teda zůstává před italskými břehy a na jejich vlastně pravé straně se nachází blízko také Malta, takže oni vyčkávají ve strategické pozici, kdo vlastně první teda poleví a vezme si je. No, můžeme hádat, co myslíte, kdo to asi bude. Takže toto jsou takové podrobnější informace a teď ty čísla. 22 365 migrantů se dostalo přes Středomoří do Itálie a to od 1. ledna 2021 do dnešního rána.
Takže toto jsou čísla, toto je realita. A jak to vůbec bude dál? No, to si povíme zase v pátek. To se na vás těším, to budeme mít zase společný pořad se studiem Kladno. Takže já se s váma tímto loučím. Připravte si otázky eventuálně, na cokoliv by vás zajímalo. A já vám tímto ještě děkuji za vaši přízeň, za poslech a přeji vám pěkný večer. Naslyšenou.